Ahoj, vítám vás u dalšího videa. A tentokrát je to opět týden s knížkou. Tak jsem si ve čtení dala trošičku pauzu, co se týká mezi svátky a o svátkách. A z toho důvodu vlastně jakoby v podstatě tedy 14 dní týden s knížkou nebyl. Ale nyní jsem se opět ke čtení vrátila. Za tenhle týden jsem tedy přečetla pouze jenom sice jednu knížku a jednu mám rozečtenou. A můžeme jít na to. S tím, že 6.1. jsem dočetla knížku, která nese název Červený vrch. Knížku jako takovou napsala spisovatelka Jamie McGuire. Co se týká vlastně Jamie, tak Jamie McGuire je vdaná, má manžela Jeffa a společně s ním a dětmi žije v blízkosti oklahomského města Enid, společně se třemi psy, šesti koňmi a kocourem. Co se týká vlastně samotné Jamie McGuire, tak můžete se vlastně podívat i na její webové stránky, které jsou vlastně jamiemcguire.com. S tím, že co se týká Červeného vrchu, tak knihu Červený vrch vydalo nakladatelství Fortuna Libri. Byla vydána knížka v roce 2014 a originál byl vydaný v roce 2013. O překlad jako takový se postarala Jana Pacnerová a knížka má celkem 328 stránek. Hned na úvod knihy se seznamujeme se Scarlett, což je vlastně jedna z hlavních hrdinů tohohle příběhu. Scarlett je rozvedená a žije se svými dcerami 13-letou Jennou a 7-letou Hale. Scarlett poznáváme ve chvíli, kdy své dcery veze na víkend k jejich otci ke svému bývalému manželovi Andrewovi. S tím, že ve voze mají zapnuté rádio, ve kterém se dozvídají, nebo respektive ze kterého je hlášeno a informují se posluchači o jakési epidemii v Evropě, která se může rozšířit i do Ameriky. Scarlett ovšem tomu nevěnuje pozornost a vypraví vlastně dívky do školy a poté samozřejmě odjíždí do práce, kde pracuje vlastně jako zubní laborant, rentgenová laborantka. A na jejím oddělení se vlastně seznámí, nebo respektive na její oddělení vlastně přijímají dívku Danu, která je odsouzená k smrti, kdy její potíže, se kterými přišla k lékaři, se kterými jakoby se přišla vyléčit, tak se vyléčit nedají. A to je právě on kámen úrazu. Na druhé straně poznáváme i Natana. A toho poznáme vlastně ve druhé kapitole, kde to byl vlastně pracovník v kanceláři ve firmě, která se zabývá distribucí elektřiny. A Nathan je zároveň malé dcerky druhačky Zoe, kterou velmi miluje. Ten den Nathan opět vyzvedává vlastně Zoe ve škole, ve třídě a v podstatě vlastně jakoby při čekání na dceru slyší z rádia osudnou větu. A to konkrétně tedy. Toto je červený poplach nouzového vysílacího systému. Úřad šerifa v okresu Kentou hlásí potvrzení vstupu vysoce nakažlivého viru na území našeho státu. Je-li to možné, nevycházíte z domu. Toto je červený poplach nouzového vysílacího systému. Po této větě, nebo respektive po tomhle tom vysílání v rádiu, tak na ten okamžitě vyzvedne dceru ze školy a jedou společně domů, aby vyzvedli manželku a našli pro sebe nějaké bezpečné místo. Ovšem doma manželku se nepotkávají, ponechala jim tam vlastně pouze jenom papír, ve kterém mu sděluje, že Natana opouští. A tak vlastně Natan zůstává sám se svou malou dcerkou Zoe a dává si za úkol najít pro ně nějaké bezpečné místo, bezpečný úkryt. Zároveň vlastně v podstatě i Scarlett dochází, že epidemie přišla vlastně i do Ameriky. A tak vlastně pro Scarlett je hlavním úkolem nějakým způsobem se setkat opět se svými dcerami a najít jim bezpečný úkryt.
Zároveň se vlastně na tom příběhu odehrává příběh i party mladých, mladých lidí, kteří kromě toho, že je velmi nakažlivá smrtelná epidemie, řeší vlastně i své city, své pocty, lásku, emoce a podobně. S tím, že to je vlastně jakoby pandemie, tak v tomhle tom případě vlastně jakoby ta pandemie svým způsobem vlastně částečně i lidi jako takové spojuje. A protože všichni tyhle lidi, ať už parta mladých lidí, Nathan se Zoe nebo Scarlett si vybírají právě za bezpečný ukryt červený vrch, který je vlastně tak nazýván podle cesty, na které se nachází, a je to vlastně majetek doktora. A nachází tam vlastně ranč na tom daném červeném vrchu. Snaží se tam dostat vlastně jak Scarlett a čeká tam na své dcery, zároveň vlastně se tam snaží dostat potom následně i Nathan se Zoe a Miranda, což je vlastně jakoby dcera doktora se svou sestrou Ashley, jejími přáteli a jedním vlastně jakoby nabraným vojákem, kterého nabrali do svého auta. Co se týká epidemie, tak epidemie je velmi záludná a zombijové útočí. Je všechno je otázka v podstatě života a smrti a každý bojuje o to nejcennější, co má, což je vlastně tady v podstatě o život. Co se týká knížky, tak knížka jako taková tak byla opravdu velmi napínavá, velmi se mě líbila, bavila mě. Ze začátku měla vlastně opravdu velice výborný spát, kdy každý vlastně se bál o to, jestli přežije a každý vlastně řešil, jak to udělat, aby přežil. Všichni šli stranou, ať už to byli vlastně sousedi nebo opravdu ti nejbližší známí, tak šli stranou. O to víc vlastně potom bylo zajímavé, že ve vyprávění se střídalo několik postav, ať už to byla Scarlett, Miranda nebo právě i Nathan. Ovšem, jakoby konec, co se týká konce, tak konec byl velmi smutný a nelíbilo se mi, jak některé postavy dopadly. Takže tak, jakoby se tak zamyslím, tak právě proto kvůli tomu konci, že se mi tam některé postavy nelíbily, tak nebo respektive ten konec těch postav se mi tam nelíbil, tak trošičku mi to strážilo na hodnotě, proto hodnotím čtyřmi hvězdičkami. Nicméně i přesto tuhle knížku velmi všem doporučuji. Je to opravdu jakoby napínavá knížka, když se podíváte, tak je to takový střední průměr. A má to opravdu jenom, když se tady vlastně podíváme ke konci, tak to má vlastně 323 stránek popsaných a je to opravdu velmi, velmi zajímavé, napínavé, dobrodružné. Má tady vlastně i city, lásku, emoce a i zombíky. Mně osobně se to velmi, velmi zalíbilo, velmi se mi to líbilo. A když vám vlastně jakoby přečtu i to motto, které je, jak se zachovat. Když tam pro koho byste proložili život, vám o něj začne usilovat. Tak to stojí opravdu za to. Takže tohle by byl tady Červený vrch od Jamie McGuire. S tím, že v tuhle chvíli mám rozečtenou v podstatě knížku v elektronické podobě, a to konkrétně tedy Dívka v pavoučí síti od Davida Lagercrantze. S tím, že zatím tedy na začátku, tak já jsem teprve jakoby v té knížce elektronické podobě na nějaké 108. stránce. Mně se celkem zatím se mi velmi líbí. Měla jsem strašné obavy, co se týká, jak to bude vypadat ta daná knížka, protože vlastně v tomhletom případě první tři díly napsal vlastně jakoby někdo jiný. V tomto případě a tady v tuto chvíli tady a to napsal opět ten čtvrtý díl někdo jiný, tak jsem velmi zvědavá, jak se mi to bude líbit. Zatím ten začátek je celkem slibný, rozjetý. Já jsem zhruba, jakoby, když to tak vezmu, tak na 25% mám přečteno a uvidíme, jak se mi to vyvine dále. Určitě vás budu informovat tady v dalším týdnu s knížkou. Takže tohle by byly dvě moje knížky. Jedna je vlastně přečtená a jedna je rozečtená čtečtem. S tím, že jsem se vlastně počala i v knihovně další díly série Pokrevní pulta. Třetí díl, a to kompletně tedy Indigové kouzlo. A čtvrtý díl, který má název tedy Ohnivé srdce. Na obě dvě tyhle knížky se velmi těším a jsem zvědavá,
co od nich budu moci čekat, i když jako by jednou jsem je četla. Takže tohle bude jakoby rereading, ale strašně se na to těším a hlavně se těším na to, jestli budu moci přečíst potom pátý a šestý díl. S tím, že v tuhle chvíli ještě se bych se chtěla strašně pochlubit, kdy jsem se občas stěla vánočního knižního hopu a nadělala jsem si v podstatě dodatečný vánoční dárek, kde jsem vyhrála vlastně od Eleny knížku Kečupová mlečna. Knížka je celkem tenká, když se tak podívám, ale má vlastně strašně pěknou obálku, když se tady podíváte vlastně, tak i ten hřbet je prostě naprosto vynikající. Tímhle vlastně bych chtěla Eleně poděkovat za doručenou výhru. A velmi mi udělala radost s tím, že v nejbližších dnech to opravdu do ní pustím. Knižka, když se tady podívám, tak má vlastně celkem velká písmenka. A má vlastně, když se tady podívám, tak má nějakých 271 stránek, takže by to nemuselo být těžké. Opravdu z knižky jsem nadšená a ještě jednou tady děkuji. Tak tohle by byly moje vlastně knižky tohle tom týdnu s knižkou. Jedna přečtená, což je tedy Červený vrch. Jedna rozečtená, což je vlastně Dívka v pavoučí síti. Jedna vyhraná. A následující dva díly Pokradních pout, když vám to ukážu takhle. Dohromady. Tak je to vlastně tohle. Co čtete vy v tuhle chvíli? Co máte rozečtené? Určitě mi napište dolů do komentářů, velmi se na to budu těšit. S tím, že v tuhle chvíli doufám, že se vám moje video líbilo. Klidně pokud máte vy osobně rozečtenou v podstatě Dívku v síti, určitě mi napište vaše dojmy. Docela by mě to zajímalo, protože některé recenze jsou vlastně proti, některé jsou pro, tak jsem zvědavá na váš názor. A v tuhle chvíli děkuji za to, že jste se na tohle video podívali. Určitě pokud se vám moje video líbí, tak můžete sdílet, lajkovat, případně rovnou odebírat můj kanál a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!